Už druhý ročník participativního rozpočtu se pomalu blíží do finiše. Občané mohli sami navrhnout různé projekty na zlepšení života ve městě a sami pak svými hlasy rozhodli, které se budou realizovat. Opět jsme alokovali částku 3 miliony korun. V letošním roce jsme nakonec hodnotili devět projektů, ale z toho ještě tři, nakonec o těch se nehlasovalo, protože z různých důvodů, ať už třeba, že není v souladu s územním plánem, anebo a nebo ta finanční náročnost je velice velká, tak nakonec z toho hlasování tedy vypadly. Hlasovalo se tedy o šesti projektech, já bych řekl, že ty projekty se mi líbily, Doufám, že k té realizaci dojde, protože ještě se musí samozřejmě řešit projektové dokumentace a tak dále, tak aby, aby k té samotné realizaci mohl dojít. Vítězné návrhy by měly být realizované do 18 měsíců. A kdo tedy vyhrál? Na prvním místě hlasování veřejnosti potom se umístilo disgolfové hřiště v Klářových sadech, celkem 523 hlasů. Na druhém místě super zábava pro děti mezi stromy, 349 hlasů. A na třetím místě oprava památníků manželů Vojáčkových, 325 hlasů. Celkem hlasovalo 700 osob. Počet platných hlasů dosáhl čísla 1050 a elektronicky bylo přiděleno 310 hlasů. Vítězný návrh na vybudování disgolfového hřiště v kolářových sadech ale nezískal, zejména na sociálních sítích, jen kladné ohlasy. Lidé se obávali možných zranění. Vnímáme to, tuto situaci, a určitě o tom ještě bude debata ve vedení města, ale pokud si občané tuto aktivitu sami navrhnou, jsou velice aktivní v tomto smyslu a pak ji sami odhlasují, tak je to jakýsi signál, že tuto, tuto, službu, tuto věc chtějí a já si myslím, že bychom asi to měli nějakým způsobem respektovat. Já si myslím, že bychom potom horchočečko stavěli cokoliv. Je, je, potřeba apelovat i na nějakou osobní odpovědnost lidí a a já si myslím, že to je důležité, aby jsme se navzájem uměli respektovat. Pokud i vy máte nápad, co v Prostějově vylepšit či vybudovat, ale nestihli jste ho do hlasování přihlásit, nemusíte být smutní. Vedení města počítá s tím, že na podzim letošního roku vyhlásí už třetí ročník projektu participativního rozpočtu.